Takže Tomáš si tady přišel vyzvednout svoji japonskou kočku. Tomáši, jak to jde? No hrozně. Ale nestěžuj si, prosím tě, ty jsi pro mě taková vzpruha, že já vidím, že prostě i ve vyšším věku, stejně jako můj tatínek, ten jezdil do 75 na motorkách a s autem. To už mi moc nezbývá. No vidíš, takže budeme jezdit taky. No a tady si zatím, než to Tomáš dál kupí, tak si tady správně po javácku teďkon zvaříme kávu, dáme si kávu a tě nějaká legrace. Vy, Tomáši? No, trošku nám tady zlobí vítr, takže samozřejmě javák má v javě sebou větrolám. Takže jsme to takhle krásně tady zavětrovali. Ano, mé krásné rakouské R. Tak a zde vidíme odborníka, jak montuje bateriu. Jak říká můj kamarád Pavlíček, bakterii. Hele. A jde mu to. Tváří se u toho veselé. Ano, ano, ano. Na sebe, že nemá tenhle klíček. Ale víš, že má desítku. Krásně mu to jde, krásně, bojte se, ty ruce, krásně. Topolovič se nám vrátil, jo? No, ale dělá v tom. Tak, zkouška. Chytil! Blautramp chytil, ty vole, nechtěl, potápil jsem se s tím po té době zase, ale chytil, jede. Toto je u mě již tradiční slánská, jo, ještě že tady ve Slaným mám v garáži prostě tohleto, jo, jinak to bych se podělal, nadělal a vydělal. Prostě gumy byly zase prázdný, já nevím, no. Přitom jsem dával se 4 rokama nový. Krásně si to teď nafoukneme. Pane Polesný, trvá to dlouho, já vím. Tak, a my slaňáci blázniví, dofoukneme i přední kolo a půjdeme se projet. Nepůjdeme, protože každý moudý vidí, že mi tam chybí kohoutek. Ano, ucpaný kohoutek jako prase. Hele, nemáš za co? A příští rok zase. Čau, Tome. Letos ještě. Tak letos.